Takže já vás opět vítám u hraní hry Harry Potter a tajemná komnata. Dneska nás čeká průzkum tady bradavických školních pozemků a chroptající prasata, které teda nechtějí zavřít hubu. Možná se divíte, proč jsem úplně někde jinde, ježiši, to je řevu. Tady dlouho nebudu, u Hagrida, jdeme pryč. Jsem někde jinde, než jsem skončil minulý part, právě proto, abych mohl začít prohledávat školní pozemky a pak se přesunul do hradu. U Hagridovy boudy toho myslím si, že moc není, myslím, že ano, tady je jedna truhla, ve které nevím, jestli se něco nachází. Pouze fazolky. Těch, jak vidíte, mám dost, protože to byla jediná činnost, kterou jsem dělal, a to je, že jsem v kouzelnickém klubu porážel dokola pořád čempiona za 200 fazolek, takže jsem si našetřil 4100 fazolek a uvidíme, jestli to bude stačit. Tak vidíme, že u Hagrida teda nás už nic nečeká, do zapovězeného lesa se jít asi nedá, že? Pochopitelně. A tak se můžeme vypravit zpátky hradu a prohledat další pozemky a pak, až se vydám, teda prohledávat hrad dovnitř. Tady myslím si, že ani nic nevidím, že by tu mohlo být, takže budeme prohledávat dál. Tady nahoru se dostat nedá, takže ne, tam nic nebude. Tak, tady žádná chodbička tady nabít nemůže. Potkáme i nějakého studenta určitě, který bude něco prodávat, ale vás dva ne, vy máte košťata a to je k ničemu. Dají se hrát zápasy, fanfrpálové, ale nevím popravdě, jestli to k něčemu je, jestli za to jsou nějaké kartičky, myslím si, že spíš ne. Takže asi budeme prohledávat dál. Ahoj chlape, co máš? Tak sliz nepotřebujeme, životy už potřebovat nijak nebudeme, protože nás tady asi nic nepřekvapí. To je taky složité, že nepoznáte, co ten student nabízí, ale možná, že když nemají, aha, chtěl jsem říct, nemají fazolku, tak možná mají karty. Aha, bronzovou kartu. Bronzovou kartu beru za 200, drahá, stříbrné jsou levnější. Ještě máš něco? Má jich víc. Koupíme všechny, co má. No one in Slytherin has one of these. They'll be so jealous. Oh, sorry. I just sold my very last item a moment ago. No, mně jsi ho prodal všechno. Tak máme 4 karty. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Výborně. A než se na ně podíváme, tak prohlédneme ještě lokaci skleníku, aby jsme je měli pohromadě, protože tady se snad něco bude taky nacházet. Toto samozřejmě je působiště naší milé paní profesorky Prýtové. Uvidíme, co se tu nachází uvnitř skleníku. Vypadá to, že možná ani nic, že ve skleníku nebude nic, možná tam dál někde na pozemcích. Teoreticky si tady můžeme připravit lektvar, ale to asi nepotřebujeme. Tady jsou houby, vidím. A tady je truhla, tady něco už je. Další bednička. A tentokrát v ní i kartička, takže už máme 5 za tak krátkou dobu, to je příjemné. Ještě teda někdo mi radil, že tady tohle funguje, takže když tu houbu tam hodím, že zničím ty ostatní, to jsem si při hře teda nevšiml. Což je škoda, ulehčilo by mi to práci, ale pustíme tady skřítky, oni si o to postarají. A tohle byla asi cesta někam, kam se teď nedá, že? Ne. Takže výborně. Takže část skleníku máme taky vyřešenou. A hned jak odsud odejdu, tak se jdu mrknout na to, jaké kartičky jsem teda dostal. Chlapci, sežerte houby, já už ty fazole teďka tak hrotit nebudu, protože daleko jednodušší je, pokud budu potřebovat zase jít si zabojovat tam s pánem do kouzelnického klubu. A to znamená tudy. A jdeme se podívat na ty kartičky, otevřeli jsme jich teda 5. Tuhle jsem už měl minule, Mloka Scamandera, Elfika taky a tohle. Hromadný vrah z křetu Yordle Plet. Potom je tu Aldalbert Waffling, slavný teoretik magie. Ten napsal nějakou učebnici. Teorie kouzelnického umění nebo něco takového, mám pocit. Tohle je Beatrix Bloxamová, ta napsala pohádky pod prašivkami. To je, ano, způsobovali nevolnost a vyvolávání zvracení. Je to vlastně, ona přepsala bajky Barda Beedleyho tak, aby je jakože mohli číst všechny děti, aby nebyly hrůzostrašné, no a nakonec to dopadlo takhle, no. Tohle je Miranda Jestřábová, slavná autorka kouzelnických knih, ta napsala teorii kouzelnického umění, ten napsal něco jiného, ten napsal přeměňování, myslím.
Beaumont Marjorie Banks, průkopník bylinkářství a sběratel mnoha vzácných a kouzelných květin, objevil žaberník. Aha, tak to je taky zajímavé jméno. Tak těchhle karet už nám chybí pouze 12, tady důležitý budou ty stříbrné, protože ty potřebujeme k tomu, abychom získali zlaté. Kdo ví, jestli to zvládnu všechno najít dneska, pokud ne, tak to zřejmě asi sestříhnu do nějakého jednoho videa, protože si myslím, že nebude úplně ideální to rozdělovat, ale tak třeba, co máš ty? Tak, výborně. Výborně, stříbrné karty bereme. Ještě máš? Má jich víc, holka. Zvědavý, kolik mě jich chybí. Našetřil jsem jen 4000, zdálo se mi to dost, ale vypadá to, že možná to ani nebude stačit. Pokud jsem jich myslel hodně, ježišmarja, tady jich je už 5. 6. Tak to budeme mít co číst aspoň. 7. 8. Ježišmarja, tolik karet. Tolik karet. Ježiši, tolik. Dějte se, kolik toho bude, to bude mít... To budu mět co číst ještě týden. Ještě? Ježiši? No ještě jednu poslední doufám, protože už nemám pak penízky na další. Jo, ona ještě má, no tak to budeme muset šetřit. Dějte se a teď jak to bude všecko sbírat. Bim, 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 bim. Tam máme druhý klíč, výborně. No ale hlavně tady máme těch karet, no tak asi budeme muset ještě nakupovat, no. A tak vzhledem k tomu, že já vím, že máš kartu. Jak mám vzít ty ostatní, když... Ona zlevnila ta karta. Ona zlevnila za to, že jsem ji nekoupil. Tak, už mám všechny pozbírané teda. Ale snad 10 jsem jich tu našel u ní, takže... Tak, co jsme to teda všechno našli, ježiši. Ale teď teda fakt nevím, které už jsem měl. Tuhle jsem měl určitě. Tak tuhle jsem neměl. Myslím si, že tohle byla poslední, co jsem měl. Gondolin Olyphant. Ale tu máme, jo. Morgan Le Fay, středověk, data neznámá, nevlastní sestra krále Artuše, temná čarodějka a nepřítelkyně Merlina. Potom tu máme Cirk, Sirka se jmenuje, Cirk. A není to náhodou ta, ježiši, jak se jmenuje česky. Kirke, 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 tak to se tak asi čte, Kirke, Kirke. Žila na ostrově Aja, odborník na proměňování ztracených mořeplavců na prasata, ano, tak to je zase z řecké mytologie. Ignatia Willsmith, čarodějka, která vynalezla letax, aha. Sacharissa Tugwood, průkopnice výroby z krášlovacích lektvarů, objevila léčivé schopnosti hnisu z dýmňových hlíz na odstraňování uhrů. No vypadá pěkně, dáma. Pak tady máme Artemisia Lavkinová, první čarodějka, která se stala ministryní kouzel v roce, no to už to není zas tak dávno. A teď tu máme další karty, Dymphnea Farmich, slavná svým únosem rarachy ze své dovolené v Cornwallu a známá svým následným smrtelným strachem z nich, nepodařilo se jim přisvědčit ministerstvo kouzel, aby nechalo všechny rarachy humánním způsobem vyhubit. No, nedivím se, že jí to nevyšlo, ale mě taky dobře zatápily potvor jedny. Vendelin Podivný, to byla Vendelina Výstřednice, co si pamatuju, ta byla v knihách zmíněna. Údajně se tak ráda vsázela o své vlastní upálení, že se 14krát nechala v různém přestrojení chytit a upálit. Ano, to je myslím napsané v bajkách Barda Beedleyho. Elfrida Kleck, předsedkyně rady čarodějek. Mirabela Plunkett, neznám, proslavila... Já nemám rádi, že tady to slovo, já vždycky nevím. Proslavila se tím, že se během dovolené zamilovala do mořského muže z Lomonského jezera. Když její rodiče zakázali sňatek s ní, sama se přeměnila na tresko a nikdo ji už nikdy neviděl. Lol, tak to je hodně zajímavý příběh. Alberic Granion, vynálezce hnojůvky. Jaký špinavý. Xavier Rastrick, barvami hýřící kouzelnický umělec, který nečekaně zmizel, když stepoval před obecenstvem 300 lidí v Painswicku, ale té doby už ho nikdo neviděl. Zajímavé. Tenhle byl i v jedničce, Derwent Chipling. V sásce snědl celou úponici jedovatou a přežil, i když to dnes zůstal fialový. Felix Summerby, vynálezce povzbuzujícího zaklínadla. A Sidion, nebo Sion, Cliodna, jo Cliodna, tam já to četl jako i Cliodna. Ta je zmíněná hnedka ve vlaku, když jedou do Bradavic, tu kartu najde Harry. Je to irská druidka, která popsala vlastnosti měsíční rosy. No, takže nám chybí 11 zlatých karet. Tady tahle holka ještě nějaké má, ale vzhledem k tomu, že my nemáme
penízky na kartičky, tak taky teďka nemůžeme ty kartičky koupit, ale já myslím, že něco málo pozbíráme v průběhu. Takže tady máme první a navíc ono to je tak, že pokud, já si myslím, že ti studenti prodávají karty nezávisle na sebe a prodávají ty stejné, počkej, co? Já už vím co, tady je totiž někde to kouzlo Lumos, tak to bude určitě na to, tak to je jasné. A tady bude ještě jedno Spongify, tady o něm už víme, že je tady karta, to tu bylo vidět hned při prvním průchodu hrou. Takže tu máme kartu Jokunda Sykese, Kunda. Proslavila se přeletem Atlantiku na koštiti jako vůbec první, komu se to podařilo. Taky úspěch. Tady budou vlastně jenom fazole. Přesně tak. Až jich budu mít 200, tak pak vám ukážu souboj v kouzelnickém klubu. Abyste viděli, jak to funguje. Navíc vyhrávat v souboji v kouzelnickém klubu je vážně snadné, fakt na tom nic není. Dokonce u něj nemusíte ani útočit, protože stačí neustále odrážet zaklínadlo a to je asi nejjednodušší způsob. Ten souboj se dá vyhrát za pár vteřin, pokud víte jak na to. Tady fazolky zatím samé, ale ty se samozřejmě teďka hodí vzhledem k tomu, že budeme nakupovat ještě nějaké ty karty. Tak pokud nám jich chybí 11, tak typuju, že nějakých 6-7 jich v tom hradě bude, takže bych řekl, že ještě třeba 5 jich budu muset reálně koupit. A teď je jasné, že už vím, na co je tady to Lumos, jak jsem v některém levelu váhal, nebo teda levelu, v některém natáčení váhal, tak už je mi jasné, na co to bude. Bude to totiž určitě tam na to Spongify tady úplně vpravo. Kde, když vyskočíte, tak vyskočíte do stěny a tam to určitě bude, to je jasné. Kde, co jiné, na co jiného by to už mohlo být, že? Spongify. Počkej. Tak co tu je? Tak to je nějaká chyba, ne? Tam nic není přece, nebo když vyskočím ještě se schora, že by to mě to hodilo až úplně nahoru, ale to je nesmyslné. Tyjo, tak tomu fakt nerozumím. Tak to nevím, tak to Lumos fakt nevím, k čemu tady je. Takže půjdeme do hradu, budeme hledat v hradu. Pokud někdo víte, tak mi to můžete napsat do komentáře, nebo na to třeba potom přijdu, pokud to nějak budu spojovat dohromady ty videa. A teď počkej, teď na jednu stranu nesmím jít, protože tam je ta kolejní slavnost, kde to je? Tady je kolejní slavnost asi. Nebo ukažte. Tady jsou pozemky. Doleva je kolejní slavnost. Ne. Ano, tady je sklepení, takže můžeme jít do sklepení. Tady to bude bezpečné, tady se nám nic nestane. Počkej, co je to, na tohle to nejde čarovat. Tak to je. Ale tady už čarovat jde. Tak, šup nahoru. Jo, tady je truhlička a pěkná. Taková zdobená, v ní určitě bude kartička. Ne, tak to jsem překvapený, tady bych ji čekal. Nevadí. Tak to jsem čekal, že tady najdeme teda kartu první, nalezenou, nekoupenou. Když nepočítám ty na těch pozemcích, které byly fakt evidentní, kde jsou. Jdeme prozkoumávat tady ty chodby, toto nás zavede ani nevím kam. Toto je asi u těch zmiozelských kolejí. Kouzlo Lumos. Tak kde pak nás to Lumos zavede? Tady. A je tu truhla. Tak to byla hodně vzácná truhla teda. Nebo je taky možné, že jsem tím nákupem se zbavil některých karet v hradu, to je jako taky možné, ale to se mi zase nezdá, že by to tak fungovalo. No tak tady asi jsme prohledali všechno, tady to vypadá, že už nic dalšího nenajdu. Takže můžeme jít hledat dál. Můžeme jít tady do protější chodby, kde je, myslím, učebna lektvaru? Ne? No, já bych jej nakupoval, ale kde bych na to vzal?
Já bych... tady je něco ukryté, takže to vypadá, že přece jenom něco najdu. Nebo tady už jsem byl? Nevím. Nevím, uvidím, zjistím. Jak moc jsem to tady prohledával. Tak sem se jít nedá. Toto se očarovat taky nedá, takže tady asi už nic nebude pravděpodobně, protože jinak jsem všechno našel. Lektvar si taky nemůžu už udělat. Tak to vypadá, že tohle mám prolezlé a nejvíc mě toho čeká nahoře v tom hradu, no. I když no, tak mám to prolezlé tady, takže tady nemusím pátrat. Jen tak pro info zjistíme, co máte. No, tak to mě vůbec nezajímá. A ty máš karty? Ne, tak dobré, tak víme, že tady nakupovat nemá smysl. Děkuji vám velmi za nabídky, ale nevím fakt, jako co bych s tím dělal. Dík, čau, ahoj. Já jdu. Tudy se jde dál, můžeme zkoušet vždycky čarovat na tady tyto věci, ale předpokládám, že ani ten nám nic nedají, a i když na ně začaruju dvakrát. Ne, tady se nic nestane zvláštního, ale máme další fazolky. Ale máme další ukryté lumos. A ukrytou cestu. Aha, takhle to funguje. A stříbrná karta. Už máme třetí klíč, tak už jenom jeden a máme otevřenou cestu pro ty zlaté karty, které se nacházejí v tom druhém patře. No je fakt, že toho máme ještě hodně na prohledání, takže vlastně se ani nemůžu divit, že zatím nemám všechno. Tak tady se jít ani nedá. A co na druhou stranu, to ani nevím, co je tady. Taky se sem jít nedá. Takže sklepení máme pravděpodobně vyřešené. Ještě nahlédneme na tu kartu, co jsme dostali. Dostali jsme Gasparda Shinlectona, současného slavného vynálezce samomíchacího kotlíku. Aha. Ty hry viděl hnedka první den v Příčné ulici, když tam byl nakupovat s Hagridem. Teda, alespoň doufám, že mě paměť neklame, že tomu tak bylo. Tady nic není už teda. Tak sklepení bychom měli mít teda kompletní. Akorát mi přijde divná tady tato stěna. Ta vypadá, jako by se na ní dalo začarovat a nevím, proč nedá. Tady máme truhlu. Nic jiného než fazolky jsem tady ani nečekal, takže pohoda. Naproti chodit vlastně bychom neměli, tam by měla být ta kolejní slavnost a tam se ukončí hra, což samozřejmě nechceme. Ale běžte pryč, neotravujte mě, nemám čas dupátrat po kartičkách. A jedna je tady. Jedna je hned tady, od téhle vím. Ano, je sice bronzová, ale je tady. Super. Takže se na ní jdeme hnedka podívat, je to Archibald Alderton, proslulý tím, že vyhodil do vzduchu vesnici malý padáko v Hampshire, když se snažil připravit narozeninový dort. To nevím, jestli je úplně ideální věc, čím proslut. No je to správný výraz, proslut? Ne, asi není, ale to zní jako proslad, jako profesionální. No, do Rictus Sempra nejdeme, tam je potom ta, tam nevím, jestli můžu do téhle místnosti, kde se udílují ty odměny. Ale asi jo, tam asi nebude nic skrytého. Možná ještě můžu naposledy do místnosti s odměnami, nemůžu? A tady jsme ještě nebyli, tady to taky vypadá na kartičku. Jo, takhle. A to je snad Poseidon nějaký, nebo co to bylo, ta stříbrná, tak nějak to vypadalo. Ukaž, kdo seš? Mopus, věštec, který přemohl proroka Kalcha se v silovém souboji. Dobrá. Aha, takhle to bylo. Ono to bylo uzavřené, ta chodba, ale právě že schválně, tak tomu už rozumím. Tak, můžeme ji teda hledat dál. Můžeme prohledávat, počkej, ještě jsem se nepodíval vlastně, jestli tady dál něco není v této místnosti, ale myslím si, že ne, že tady už jako nic nebude. Tady je paní Orisová, ahoj. Tady je zamknuto, tady se nic očarovat nedá. Tak tady ne, tady je to OK, co vy tady na mě čumíte.
No a můžeme jít pátrat do dalších zákoutí našeho krásného Bradavického hradu. Teď prozkoumáme tohle celé patro. Truhlice. A v ní fazole. Dobře, máme fazolky. A jdu a vezmu to asi druhou stranou, protože tady bude určitě taky jedna nějaká chodbička. Yes. Přesně tak, ale předpokládám, že v ní bude úplně to samé, že v ní najdeme fazole. Většinou kartičky bývají, ale ne, tak máme tady vynálezce zlatonky, toho si pamatuju. To je Bowman Wright, slavný vyrobením zlatonky. Vyrobili mimochodem v Godrickově dole, tam, kde se narodil nebo žil Harry. A... no tak, no. Toto je asi cesta do kolejních ložnic, předpokládám. Já tě taky rád vidím, ale mě to zas až tak netrápí, protože se chci jenom podívat, jestli tu není něco ukryté. Vzhledem k tomu, že tu je truhla, tak ano, ale jenom fazolka. Toto si uložíme hru, ať už se nám nestane, že bychom museli něco hledat znova. A mám pocit, že nahoře nic není, ale pro jistotu tu půjdu zkontrolovat. Možná tu byla jenom tak volně pohozená nějaká karta někde, ale nevím, to je Percy asi teď, kdo kolem mě prošel. No, dobrý, můžeme jít dál. V kolejních místnostech teda nic není, nebo teda v té naší samozřejmě. Šup dolů. A můžeme jít hledat dál, můžeme jít hledat tady nahoru. Tady je tajná chodba, výborně. Aha, ale už jsem ji prohledal, takže do téhle tajné chodby už nebylo třeba chodit. Tady je nějaké cvičení, takže tam taky nepůjdeme. Co se tady dá vlastně ještě najít? Už myslím, že nic, už myslím, že budu muset do toho... A, ah, je tu ještě něco přece jenom. Je tu přece jenom ještě něco a tohle vypadá hodně kartiózně. Tohle vypadá na kartičku, co? Je tady stříbrná, výborně. Výborně. Stříbrná karta Daisy Doderidgeové, první hostinské uděravého kotle. Tak to si vysloužila záslužnou činností svoji stříbrnou kartu, s tím naprosto souhlasím. Co tady ta čarodějnice? Ta jenom dává fazolky, že? Tak, zkusíme tuhle, jestli má kartu. Výborně. Ale trošku dražší než ta venku. Ještě máš nějakou? Ještě má, takže budeme potřebovat. Budeme je potřebovat, ty. Ještě budeme potřebovat hodně, hodně fazolek, protože minimálně 2, 4, 6 jich ještě musíme najít. Ale tak zase záleží, kolik jich najdu. Možná třeba už nebude potřeba tolika fazolek. Možná třeba tam chybí fakt poslední. Tak, pojďme teda nahoru. Ani nevím, jestli tady dole něco... A tady je truhla. Můžeme si ospongifyovat všechny tady ty skákací plošinky. A je tu, ale bronzová, škoda. Etherald vždy připraven... Etheralda, no co? Vždy připravená, vždy připravené, Etherald. Slavný tím, že útočil pro nic a za nic a proklínal nevinné kolem jdoucí, zemřel v Branco. OK, tak tenhle překlad radši nechám stranou, nebudu ho řešit. Wow, tak tady jsem ještě nebyl v tomhle patře. Wow, tak to jsem se dostal hnedka na úvod do velice zajímavé části. Ale první to asi prohlédnu tady. Nazdar, chlape. Jo, tohle je ošetřovna, tak tu jsem asi taky ještě neprohledával. Ne, ne, jo, ale už tuším, kdo tu bude na kartičce. Tady bude kartička Dilizy Derventové určitě, té čarodějky, co byla u svatého Munga. Nebo byla ředitelkou, ale jednak její obraz je u svatého Munga. Bez tak tu bude ona. Bez tak, že jo.
Schválně se to ona. Není, královna Maeve, legendární čarodějka, která v Irsku cvičila mladé čarodějnice, než byla založena škola čar a kouzel v Bradavicích. Tak to byla taky záslužná činnost. Tahle dáma si účast na kartičkách rozhodně zaslouží. Tak, počkej. Tak kde to je teda? Když už jsem zaslechl ten zvuk, tak jo, tady, aha. Já jsem přemýšlel, co tu může být a ono to je takhle jednoduché. Ale bronzová kartička, další, tak to je super, to fakt jde pěkně. Vynálezce pepřového lektvaru, který léčí běžnou zimnici, Glover Hipford. Takže už jenom 8 těchto karet a 5 stříbrných a můžeme jít sbírat zlaté, to je pozitivní. O, kde to jsem? V knihovně? Nebo to je jenom další část tady toho? To je ošetřovny, asi jenom další část do šetřovny. Tady je truhlička. A v truhličce je kartička. A dá se tady někam vyskočit. Ale kam? Kam mě to jako chce hodit? Počkej, tak tady se určitě musí něco udělat. To je jasné, jinak by to tu nebylo. Nebo ne, že by? Na co by tam bylo to pak to Spongify? Když by tu nebyla žádná ta zajímavost. Mungo Bonham, jo, tak to je ten, založil nemocnici u svatého Munga. To nemusím moc dlouho přemýšlet, kdo to byl. To žale sakra. A ten strop zase vypadá tak jakože, že tam fakt nic není. No tak já nevím, toto je divné teda, ale to tady přece není pro nic za nic, ale tam nevypadá, že by se nebo celkově v téhle místnosti nevidím nic, co by se dalo ještě začarovat, tak nevím. Tak nevím, no třeba na to přijdu, třeba tady to nějak funguje se zhora, že třeba tady jsem měl něco očarovat ještě, ale to je asi těžko. Nazdar. Já ti na nic nesahám, neboj. No nevadí, no tak nevím, proč tam to Spongify teda je, moc tomu nerozumím. Snad mě to nebude stát další nějaké hodiny hledání něčeho, co ani nenajdu. Aha, počkej. Tady jsem to neprozkoumal a dívejte se, hned tu máme další truhlu. Fazolky se teď hodí, ovšem daleko víc, aby to chtělo stříbrnou kartu. Aha, tak to byla dopřejná bedna, co ty? V tobě aspoň ty fazolky byly. Tak, ani nevím na kterém, nebo na kterém patře, spíš co se na tomhle patře nachází, aha už vím. Jelikož je tady Brumbálova pracovna, tak už vím kde jsem. Ale první to tady samozřejmě pořádně prozkoumáme. Vidíte tohle, když slyšíte tento zvuk, tak se vám odhalilo tajemství, jakože jste objevili nějakou přísně tajnou chodbu. Ale v přísně tajné chodbě jsme objevili zase jen a jen fazole. Tak kudy teď? Tady je učebna obrany proti černé magii, tak tady jsem to prohledal. Ale učebnu myslím, že jsem ještě neprozkoumával, tak třeba tady něco fakt najdu. Přes všechny ty Lockhartovy obrazy. Nám tady hodilo jenom pár pavouků. A tady je truhla, tak v ní snad něco bude. Bronzová kartička další. Tentokrát je to Masidora Bergvičová, skladatelka nedokončené kouzelnické suity, v které se objevuje vybuchující tuba. Její uvádění bylo zakázáno, protože při posledním vystoupení v roce 1902 odfoukla střechu radnice v Eckerly. OK, tak to asi byl taky hodně zajímavý koncert. A tady se už asi nic nebude nacházet jiného, že? Nečekaně je to zamčeno. No, tady už nic teda nevidím, co by se tu dalo... Ještě počkej, nedá se začarovat na
Lockhartův obraz nedá, no tak bohužel musíme to vzít švihem zpátky a prohledat jiné místnosti. Tady nic, tady taky nic, no tak tuhle patro máme tím pádem asi vyřešeno. A no jdeme pátrat do nižších pater společnosti. No, tak zavez nás o patro níž. Jo počkej, tamhle je karta, tam se dá asi vyskočit ze spoda úplně tím pádem bych řekl. Nebo odsud? Ne, to tam se bude skákat určitě úplně ze spoda, takže to vezmeme asi úplně dolů potom. Ale první prohledáme tady tuto část. Dobré je aspoň, že ty truhly nezůstávají zavřené, že aspoň vidíte, jestli jste v tom místě byli nebo ne. Třeba jako tady. Vidíte, to je právě ta chyba, že na začátku některé věci jsem otevřel a teď zbytečně třeba chodím někam, kde už jsem to jakoby prohledal. Což je samozřejmě zbytečné ztrácení drahocenného času. Ale tady jsem vážně ještě nebyl. Ale nevím, jestli tady něco je. Protože to ani moc nevypadá, že by se tu dalo něco najít. Žádná kartička volně tady není. Tak tady asi nic. McGonagallová si kartičky nerada sbírala, takže tady žádné nenajdu. A půjdeme se podívat naproti ke Kratiknotovi. Ten třeba nějakou má. No ale taky to moc nevypadá, i když tady se dá jít ještě dozadu možná. A je tu jedna truhla. Je tu karta, ale bronzová, já potřebuji ty stříbrné spíš. Balfour Blaine vyložil výbor experimentálních zaklínadel. OK, tak už jenom pět těchhle, tak už 10 karet nám chybí jenom. Pouhých 10 kartiček v celé hře, ale tak je pravda, že kdo ví, kolik jich ještě můžu koupit. Kdo ví, kolik jich je ještě takový, že se dají jenom koupit už, že jsem je minul. Tak umývárna ufňukané Uršuly, tu jsem ještě taky neprohledal. Tak nevím, jestli v ní něco se dá najít. Tady tu truhlu jsem otevřel už, tak ještě prohlédneme hajzlíky. Ale tady to vypadá, že toho taky moc nebude. Tak tady asi fakt nic, no. Bohužel. Takže tady taky marná snaha tady něco hledat. Jdeme dál, no. Jdeme se podívat do jiných končin. Jo, tady jsou dvířka takové nenápadné. Tak tohle bylo dobře ukryté. Tam jenom ten odstín trochu napovídal. Pojď, dej stříbrnou kartu. Ne, fazolky. Tady jsem doufal v něco lepšího, škoda. Škoda. Doufal jsem, že to budou přece jenom nějaké ty kartičky, když už to byla tak pěkně ukrytá místnost. Tak tady jsem byl tady taky. Můžeme jít s klidnou duší zpět, no. Můžeme o patro níž. Toto patro je právě to, kde se nám to pak odemkne těma klíčema, ale ani sem nebudu chodit. Tady se jdu podívat. Tady jsem si to otevřel, ale neprohlédl, takže možná tu ještě něco je, přece jenom. Minimálně je tu docela slušná zásoba fazolek. No a taky nic jiného, takže kvůli pár fazolkám jsme se ještě tady trošičku zdrželi, ale můžeme jít teďka úplně na tohle nejnižší patro, kterým jsme přišli. A můžeme zjistit, kterým tím skokem se dostaneme až nahoru. Je to tento. A schází nám tím pádem 4 poslední stříbrné kartičky. Které ovšem těžko říct, kde doopravdy jsou. A jestli se dají koupit, tak tím pádem se asi vrátíme ke kouzelnickému klubu. Protože tam to bude asi nejjednodušší způsob, jak... Tak dobré, toto jsem potřeboval, nic se mi nestalo.
Doskočím si hezky sem. A jdeme do soubojnického klubu, kde vám ukážu, jak rychle nahrát fazolky. Potřebujeme jich zhruba tisícovečku, a pokud teda jsou čtyři ty, které můžeme dostat ty karty. Bronzové karty asi tak moc řešit nebudu, protože to nemá asi smysl řešit posledních pět karet, které ano, trošku mě mrzí, pokud je nenajdu, ale pokud jde jenom o to, tak když je nenajdu, tak se vlastně nic neděje, protože jediné, co mi dávají, jsou vlastně další životy. Rictus Sempra, společenská místnost Nebelvíru, velká síň. Počkej, tak tady je Harry. Tady je vstupní síň. Tady se jde do sklepení. Aha, tak tady dole je velká síň, takže jdeme do velké síně tady dolů. Tak dobré, tak sem se nemá chodit. Sem se nemá chodit, protože tady... Počkej, tak kam se nemá sakra chodit, aby byl konec? Já nevím. Nebo nemám vlézt do velké síně asi? Jo, já nesmím vlézt do velké síně asi úplně. Stačí dojít k soubojnickému klubu, nesmím vlézt úplně. Nejspíš. To tak odhaduju. Tak, tady je soubojnický klub. Kolik mám fazolek? 100, takže můžu bojovat jenom s tím, kdo bude bojovat za 100 fazolek. Takže tahle ne. Musíme porazit tuto, co bojuje za 100. To nebude žádný problém. Nejjednodušší způsob, jak to totiž udělat, je, že si vezmete tady to třetí kouzlo Expelliarmus a budete prostě odrážet furt dokola kouzla. Akorát tady je trošku problém s tím, že se tady pohybují tyhle ty, jak to říct, sloupy asi, nevím. Ale je nejjednodušší je prostě s ní bojovat tímto stylem, protože vám stačí jenom odrážet to kouzlo, akorát to nesmíte failnout jako já. Cože, ona mě zabila? Ne, tak toto je špatné, protože já nemám fazolky. Já tím pádem mám 4 fazolky, co mám dělat? Já budu muset chodit teďka úplně to dolovat pomaličku. Aha, tady jsem ještě nebyl, tak třeba tady něco najdu. Ale tady jsem určitě byl, akorát o tom nevím, no jasně. Tak toto je průser, protože já budu muset teďka dolovat fazolky úplně z ničeho. Ježišmarja, to jsem si udělal radost teda. No, tak jsem trochu pofajtil tady, ještě vám teda ukážu to, jak jsem, to co jsem měl na mysli s tím, že se ten souboj dá vyhrát jednoduše, protože předtím jsem to teda failnul, teď už jsem našetřil 2000 fazolek a tohle je prostě nejjednodušší způsob, jak dáte na něj jednou Rictus Sempra a počkáte, až budete kouzlo moci odrážet a budete si prostě to kouzlo takhle přehazovat. A je hodně pravděpodobné, že vy budete spíš ten, kdo to udělá správně, než ten, kdo to udělá špatně. Ale někdy to prostě bohužel failnete a pak už stačí troška a jste opravdu mrtvý, no. Tak. A mělo by to být. Výborně. Máme to za sebou, vidíte, že takhle je to velice jednoduché. Kdybych to předtím nefailhl, tak jsem se tady s tím nemusel tak dlouho hrát. Každopádně máme 2600 fazolek a chybí nám 4 a 5 dokonce jenom, takže už... Pokud najdeme někoho, kdo ty karty prodává, tak bychom měli mít po starostech. Pokud jsme teda žádnou neminuli, počkej, ty vlastně nemáš karty, musíme jít až tady. Doufám, fakt doufám, že mi chybí 4 a že mě nechybí žádná někde tady schovaná po hradě. Fakt v to doufám, protože jestli budu muset pátrat přes celý hrad po jedné kartě, tak to bude fakt nepříjemné. Navíc asi bych se musel už podívat na návod, protože už jsem tak zmatený z toho, kde jsem byl a nebyl, že už by to bylo opravdu složité zjišťovat a procházet to celé. Ale já pevně věřím, že opravdu bude potřeba jenom ty 4. Ty tady nevykupuj od ní karty, to je moje. A počkej, ne, ty jsi měla ale minulé karty, ty. Ty jsi měla karty minulé, tohle já nechci. Tak, počkej, kdo by tady mohl být karty? Ty? A ty? What do you have? I have a silver wizard. Výborně. Proč bys ní někdo míchal, když ty karty nejsou takhle hrací jako? Ještě máš? Doufám, že ještě máš. A doufám, že máš ještě jednu. Yes, poslední. A co, budeš mít i bronzové? Takže jedna, druhá, třetí, čtvrtá a poslední klíč a můžeme jít pro zlaté karty, je to fajn, je to fajn.
Je to velmi fajn, jdeme se podívat, co to je za poslední čtyři kartičky, 1, 2, 3, 4. Máme tu Cypriana Jadliho, jediný rozhodčí Fanfarpálu, který zemřel při zápase. Původce klid byl nebyl nikdy dopaden, ale má se za to, že se jednalo o některého z fanoušků. No tak to není moc hezké. To by sedět na sportu určitě nemělo. Chauncey Aldridge, první známá oběť dračích neštovic, tak to jsou dračí spalničky teda spíše. Gwenock Jonesová, současnost, ano, to je jedna se známých našeho pana profesora Křiklana, kapitánka a odražička jediného výhradně ženského fanárodního fanfarpálového mužstva čerchmanských harpí, tak tam jsou to holihecké harpie. Dankberg Ogletorp, předseda fanfarpálového svazu pro řízení a zdokonalení britské ligy a jejich snah, aha, zajímavé. Tak, máme všechny tyhle stříbrné karty, vypadá to, že bronzové asi jsou buď někde schované, anebo nevím, jestli se dají koupit. Můžeme to zkusit ještě posléze, ale my si jdeme rozhodně pro zlaté kartičky. Teď nevím, kterým se tam dalo dostat, tímhle? No tak pojďme prohledat ty zlaté. Fakt by mě zajímalo, jestli k těm čtyřem s bronzovým bych se musel prohledat přes hrad, nebo ne. Máme tady poslední věc, co se v tomto hradě dá objevit. Zlaté karty. Tak tohle jsem nehrál tuhle část té hry taky strašně dlouho. Pamatuju si, že kdysi jsem tu hru dokončil ne téměř na 100%. Myslím si, že zhruba stejně jsem na tom byl, že mi chyběly třeba 3-4 ty kartičky. Tady máme save point. Takže to asi nebude až tak jednoduché tady. Jo, počkej, my na to nemáme moc času teda tady. Jau. Pakuj. Dobré, tak tohle se povedlo. Máme tady první zlatou kartu a to je ten, kdo všechny tyhle zlaté kartičky způsobil. Bertíkovi fazolky tisíckrát jinak. Všechny ty karty si samozřejmě projdeme, ale asi až nějak posléze, protože pokud nám tady běží čas, tak se asi budu soustředit, no on možná se stopuje v menu, ale nebudu vycházet z toho soustředění na tady tuto část. Těch karet je jen 11, takže musíme být asi hodně rychlí. Tohle je asi Albus Brombál, to tak vypadalo. Tak. Honem přes pavučiny. Tady je karta, tady bude nějaká zrada nejspíš. No, teď to říkám. No, ale už tě mám. A můžu jít tady, aha. Otevřít si bránu. A myslím, že se tam navrch dostanu i přes ten bordel na zemi. Toto je her poprotiva, nebo jak se jmenuje, nebo prohnilý, či jak. Tak, teď jsme si to vzali trošku zkratkou. Tohle byla tuším karta Salazara z Miozela. Tohle je takové urychlení jenom, ale určitě se hodí. Tohle byla myslím, že Helga. Z Mrzimoru, nebo teď nevím, no Helga z Mrzimoru by řekl, že tohle byla ta karta. Že tyhle zlaté jsou, myslím, že úplně všechny v jedničce. Tam jich sice bylo fakt jen 25, ale myslím, že tady fakt všechny jsou úplně stejná, no. Ale ano, věřím ti, nebudu se dívat na takovou tu animáciu. A tak tahle v jedničce nebyla, tahle ne. Tak, máme ještě polovinu času zhruba, možná trochu lehce víc, takže asi stíháme v pohodě. A na co to tu je teda na flipendování, když se s tím nedá hýbat? Počkej. Počkej, tak tomu nerozumím, co mám jako dělat?
Jo, takhle. Já jsem si říkal. Jo, musím přesto, on to nevyskočí. Tak už chápu, proč to tady je takové to. Tak, pojď další karta. Tato myslím, že taky není z jedničky. Aha, tam se asi dostaneme posléze. Šup. Hop, hop, hop. A čas mám asi dobrý, časově to asi stíháme. Je takhle, tohle bylo dokonce ještě takhle, že můžu udělat chybu, aby mě to zpomalilo v postupu. Rozumím. Ale další kartu mám, popravdě jsem to nepočítal, kolik jsem jich sebral, takže vůbec nemám tušení, jestli jsem na tom dobře nebo špatně, jak moc jsem rychlý. No tak, šup. Další zásah. Další zásah. Další zásah. Správně. A to bylo všechno? Tak to jsme nějaké minuli. To jsme nějaké minuli, to se budeme muset projít ještě jednou. Protože tady máme některé. Nebo že bych neminul ani jednu. Tak ne? Tak jsem neminul žádnou. Tak mám všechno. Tak tady máme Bertieho bota, vynálezce Bertiekových fazolek tisíckrát jinak. Albuse Brumbála, samozřejmě všichni znáte. Godrika Nebelvíra, středověkého kouzelníka, který je spoluzakladatelem Bradavic. Herpo Smrdutý, první známý tvůrce Bazilička. Salazar Zmiozel, Helga z Mrzimoru, tohle je Montague Knightley, mistr v kouzelnických šachách. Nevím, proč teda má zlatou kartu. Paracelsus, současník Koperníka a Leonarda da Vinci, lékař, jehož odvážné teorie změnily myšlení středověku, uznávaný za objev hadího jazyka, aha. Carlotta Pinkstonová, slavná bojovnice za zrušení stavu utajování mezinárodního sdružení kouzelníků a přiznání všem nekouzelníkům, že kouzelníci pořád existují. Slečna Pinkstonová byla několikrát uvězněna za nehorázné a úmyslné provozování magie na veřejných místech. A Rowena za Vraspáru a pak pochopitelně Harry Potter, chlapec, který zůstal naživu. Ale je to jako tahle věc na těch stěnách s těma kartama je pěkná, teda toto se mi líbí, toto je fakt pěkné, ještě každý ta karta má trošku nějaký efekt. Za ní, že? Jo, vždycky je tu nějaký efekt. No, tak to vypadá, že já ještě zkusím projít hradem a zjistit, jestli někdo třeba neprodává ty bronzové karty. A jinak vejdeme teda na slavnost. A zakončíme tuhle tu hru, ne sice úplně na 100%, ale moc nám toho chybět nebude. Zkusíme tady teda ještě obchodníky dole, jestli některý z nich nebude chtít prodat. Ne, tak ta prodává to samé, tak to nechceme. Ale pravděpodobně, když jsem je všechny vykoupil, tak už asi nebudou, no. No, já si myslím, že oni jsou někde ukryté a já nevím kde. Takže pokud někteří z vás vědí, kde jsem minul 5 karet, tak mi to můžou napsat do komentáře. Ale asi se jimi už nebudu zabývat nějaké zvláštní třeba epizodě toho, co nám chybí. Nebo jedině pokud bych třeba mohl udělat video všechny kouzelnické karty, že bych je všechny postupně prohledával. Co ty? Jo. To bude takhle, no. Vždycky, když promluvím s někým, kdo... Já si myslím si, že to bude tak, že prostě už nejsou ty karty. Už ty karty nekoupím. Takže si myslím, že se můžeme s klidnou duší vypravit do velké síně na slavnost. A zakončit tuhle tu úžasnou hru. Attention, please. Students, attention. The headmaster wants to address you. Silence. It isn't too late to lose house points, you know. This house cup ceremony
brings the school year to an end, and an eventful year it was. Without further ado, I shall now present the cup to the Hogwarts house with the most points. Think we'll take it again this year? After you and Harry saved Hogwarts, I should think so. In fourth place, Ravenclaw. Thank you for not saying last place. In third place, Hufflepuff. Thank you. We find finishing in the middle to be quite adequate. And now for the second place house. It'll be you, Gryffindors. You're naturally second best. You won't steal the house cup from Slytherin like you did last year. After barely escaping disqualification, Slytherin... What? That means... First place, and the house cup goes to Gryffindor. Yes! We did it again! Tak máme tu titulky a konec hry, které zřejmě ani nemůžu přepnout, takže se s vámi už jenom rozloučím. Já doufám, že se vám tato herní série líbila a budeme pokračovat někdy dál s jiným dílem Harryho Pottera a tentokrát to bude samozřejmě ten další a to vězení z Azkabanu, takže se těším na společné sledování tohoto příběhu v dalším díle této videohry.